Vás poznal, že jsem musel To je nějaká modelka. To si nepomínám. Tak když ten, to je asi Barbíny, ne? Jakou to bude barvu? nějaká herečka. Jaká je herečka? Irenka. Já už znám, já s ní žiju. Pustíme si to, ne? Žil jsem. Dneska? Jo, to je prostě film Kalat. Hej, Co? tak, Kurva. ticho, poslouchat. Můžu vám udělat znělku? Z knihovnické krajiny se k nám Mechlunový. Tak, uživatel přijde rozhořčen za knihovníkem a říká, jak to, že v elektronickém katalogu stojí, že tahle knížka tady je, když v regálu není. A knihovník říká, já se na to podívám, ale napřed si musím dát kafe a cigár. Knihovnický přístup. Typická otázka, jako. Rozhodně. Přijde uživatel do knihovny a kouří. A knihovník mu říká, pane, tady se nesmí kouřit. A ten uživatel říká, no jo, jenže já mám strašný absťák. A knihovník říká, no, tak běžte do skladu.